Wow, tohle to je prostě bomba. Mám tady Red Breast, to znamená irskou single podstyl whisky. Je to typický představitel kategorie podstyl, což je tradiční irská záležitost. Jsou to whisky, které jsou destilované ze směsi sladového a nesladového ječmene, tradičně v měděných destilačních kotlích. Red Breast je třikrát destilovaná, vzniká v polině Middleton na jihu Irska, podobně jako třeba Jameson nebo Spot whisky. A Red Breast 12 já vždycky dávám v podstatě jako takový příklad kategorie podstyl. Jakmile někdo říká, nikdy jsem neměl single podstyl whisky, říkám, hele, Red Breast 12, jde do toho. A ta je opravdu nádherná, v podstatě není co vytknout a je to krásný příklad a nádherný představitel té kategorie. To, co mám v ruce teď, je taky 12, ale v sudové síle. Konkrétně tohle je batch v síle 57,2% alkoholu. To znamená klasická 12, ale méně ředěná. Wow. Tak jdeme do toho. Já si tady naliju vzoreček téhle nádhery irské a jdeme se na ní podívat. Je krásná vůně toho podstylu. Typicky hodně koření, hodně ovoce, jablíčka, lesní ovoce, ostružiny, černý rybíz. Tohle opravdu smršť v puse. Samozřejmě je to znát, že ta whisky je sudový síle, to znamená neředěná, tak jak byla v sudu. A je to opravdu taková nadupaná klasická 12. Hodně intenzivní, pořád ten finish trvá, hodně dlouhej. Spoustu lesního ovoce, spoustu jablíček, spoustu koření, možná lehonce zázvor, trošičku karamelu, taková pěkná sladkost. Tohle je whisky, která i mezi znalci je opravdu hodně dobře hodnocená, že já ji můžu jenom doporučit, nádherný single podstyl z dílny Red Breast. Takže na zdraví, Flánče.